Strana 55, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. V diagramu je uvedeno, kolik korun jsme museli zaplatit za tisíc litrů spotřebované vody v jednotlivých letech. Prohlížím si diagram, tady vidím cenu, ale jenom po 10 korunách, 40. A tady vidím, jo, takhle vidím roky, takže vím, že třeba v roce 2006 jsme za 1000 litrů zaplatili 40 korun, ale třeba přesně nevím, tady bych to musel jenom odhadnout, kolik to bylo třeba v roce 2008. No, uvidíme, jestli to budu potřebovat. Tak, otázka A, nebo úkol A. O kolik více jsme zaplatili za 1000 litrů spotřebované vody v roce 2015 než v roce 2006, tak se dívám do diagramu a budu ty informace tam hledat. Tak, v roce 2015, to je tady, to je tady, to je přesně, takže to je přesně 80 korun a porovnávám to s rokem 2006. To je také tady přesně, to je 40 korun. Takže se ptáme o kolik více, takže je to tenhle, ten rozdíl. Takže to je jednoduché. 80 minus 40 rovná se 40. Takže v roce 2015 jsme zaplatili o 40 korun více než v roce 2006 při té spotřebované vodě. Ano. Výborně. Tak jdeme dál. Bčko. Mezi kterými dvěma po sobě jdoucími roky byl největší nárůst ceny zavodu po sobě jdoucími roky, no, ale tady přesně nemohu určit, kolik to je v některých letech, protože tady je to po deseti korunách a není to tady po korunách. No, ale dívám se na diagram a to já v tuto chvíli nepotřebuju to znát přesně, protože ten diagram mě to vlastně říká. Tam, kde je taková ta spojnice mezi sousedními roky nejstrmnější, tam to stoupalo nejvíc. Takže tady vidím, že je to hodně strmé, tady ne. Tady ne, tady to bylo skoro stejně. Tady, tady, tady jenže to není úplně od celé deseti koruny, je to méně. Takže tady mezi těmi dvěma lety, mezi rokem 2006 a 2007, stačil mi diagram, je to tak, no bezvadný, paráda a co c? Nastal mezi některými roky pokles ceny vody? No, já tady vidím stále stoupající křivku toho diagramu. Kdyby to klesalo, no tak to by musela jít ta křivka třeba nějak takhle. No ale to se tady neděje, takže ne. Stále se jenom zdražuje. Takže ne, Mezi žádnými roky nenastal pokles ceny vody. Zajímavé, máme hotovo a moc jsme nepočítali, jenom trošku. No ono, když se v takovém diagramu vyznáme, tak z takového diagramu můžeme vyčíst hodně zajímavých informací.